podcast přestal sypat, já měl velký oči, koupil jsem půlku firmy a v a teďka tady musím odmakat, protože vy ani ty slový kódy nepoužíváte. To je samý, kde koupím sluchátka, kde koupím iPhone. A já vám to v každém podcastu říkám. Stačí zadat kód ACAST na jabkoladi.cz a budete mít minus 600 korun slevu pro všechny objednávky na 2000. Teďka vás vyzývám, protože to je poslední možnost. Jestli to nezačnete používat, tak to tady prostě natluču petlici, odejdu, ty vole, pojedu zpátky do tábora a chci na to. Poslední možnost zadat slevový kód ACAST na e-shopu a jako takovou malou motivaci. Jednomu z vás dáme do objednávky zdarma tady ty nové Airpody. A cást, jabkolemě.cz, sleva 600 korun. Jde se. Může, a potom, když už víte, že je otevřená těm různým technikám, tak prostě můžete se inspirovat těma technikama a místo toho, že jdete hnedka dovnitř, <laughs> tak <laughs> doporučuju <laughs> použít uh, lubrikační gel nebo nějaký olejček. Uh -huh. Vždycky než půjdete vůbec jako dovnitř, tak si fakt namazat, to je úplně jiný. Jakože, ale ani na masáž penisu. To prostě jak to k najednou klouže. To je jako, než na sucho, to, to, je, to je úplně něco jiného. Přátelé, já vás zdravím u dalšího dílu Acastu. Nám se tady stala taková chybička, že tady to už natáčím po tohle to je pravděpodobně, ale nejčervenější podcast, který u mě kdy uvidíte. Je to z důvodu toho, že ke mně dneska přišla Klára Klaudová, Alias Tantra Klára, mm -hmm. Art Klára a nevím ještě jaká Klára vlastně. A Kláry, omlouvám se to, že jsme tady měli výpadek zvuku, ale jestli teda můžeš ještě jednou říct, čím se vlastně zabýváš, protože mm -hmm. máš blízko k sexuální tématice. Která je, která, která je jako důležitá, málo se o ní mluví, a to je i to, proč jsem tě vlastně jsem dneska pozval. Ale si můžeš, tak se sama ještě do představ jednou, mm -hmm. čím se vším zabýváš a já na to určitě navážu něčím. <laughs> určitě, dobře. Já jsem vlastně dělala tantrickou masérku, dneska mám, řekněme, značku svoji, mám svůj tým mm -hmm. lidí, kteří vlastně ty masáže dělají, protože já sama už ty masáže nedělám. Já spíš jako edukuji dospělí, dělám kurzy, vlastně působím hodně online, online mm -hmm. kurzy na Hero hero a tak. Takže začala sama tím, že jsem dělala tantrické masáže, a od toho vlastně se všechno nebo veškerá má práce jako tak nějak odpíchla. Mm -hmm. A vlastně pomáhám lidem se rozvíjet a zkvalitňovat svůj jak se, jak sexuální, intimní život. Tohle to všechno tě dneska už naplno naplno živí. Tady jo. ty všechny kurzy, tady to mentorství v oblasti, tady ty a tak dále. Ano, ano, přesně tak. Ještě k tomu teda jako mám úplně jiný koníček, který mě občas živí, a to je ohledně filmu, mm -hmm. že dělám masky do filmu, což je úplně něco jiného. Ale my se tady budeme bavit asi dneska hlavně Ale o tom to klidě, sexu. Ale to tom jakoby můžeme rozvést, to je jasný. Uh, je, je, je sexuální tematika jakoby pase furt, protože já, má, já mám z nějakého důvodu zafix, zafixovanýho a i třeba se mi to stalo u nějakých hostů, s kterými jsem se tady o tom bavil, že někdo není moc jako sdílnej ohledně tohohle z toho jestli je to jako Jenom můj pocit, nebo jestli to fakt tak jako i statisticky je, že se o tom lidi jako nechtějí moc bavit, mm -hmm. že neřeší své sexuální touhy problémy. Víš, jako mm -hmm, že tady ty mm -hmm, věci, určitě. Je, je to pravda? Určitě je to je to pravda. no. Jako, no já teďka ty statistiky, statistiky úplně jako nevím, takže čísla tady házet nebudu, ale určitě takových lidí spoustu, jako z mý praxe to tak je. Myslím si, že je to tím, že prostě je to pro lidi hodně citlivý téma, bojí se o tom mluvit, stydí se že by se to musel jako svěřit a ukázat, že nejsou ti dokonalí, ti úplně, který mají všechno vlastně jako hezký. No. Proč bychom se za, za tu nejpřirozenější věc, jako která vlastně jde, že díky tomu vznikají lidi díky sexuálnímu aktu, proč bychom se za to měli jako lidi stydět? No to přesně říkám taky, no. Já si myslím, že jsme to ještě nenormalizovali, nenormalizovali, že je to normální mít nějaký problém, narazit na něco, mm. jako že všechno nejde tak hezky. Ale že, že se to jako snažíme už dlouhodobě jako nějakým způsobem dělat takový dokonalý, hezký, že to musí být fajn. A že, myslím si, že v tom hraje jen jako ego nějakým způsobem roli. Jakože se nedovedeme odprostit do toho svého ega a hmm. řeš, řešit to, že Přiznat si ale to. asi nějaký trouble jako mám třeba. Jo. Co jsou ty nejčastější trable, které lidi jako můžou mít? Protože to, co jsme nenahráli, vlastně tak si zmínila, že ten tvůj původ je, že si byla vlastně, že dělala si tantrický masáže a v rámci toho se ti začaly lidi svěřovat že mají i třeba nějaký jakoby, problémy, s který by, pod kterými by potřebovali pomoc. Mm -hmm. A ty si vlastně v tu chvíli nevěděla úplně jak těm lidem poradit a o to se začala pak pak zajímat. Přesně tě tak, správně. abych je mohla nějak vzdělávat, mm -hmm. pomáhat jim. Mm -hmm. A co jsou co teda, co teda jsou jako ty problémy? Mm -hmm. co, co jsou ty konkrétní problémy, s čím lidi třeba za tebou začli chodit? Co bylo to, od čeho se to odrazilo u tebe? Mm -hmm. Sou, jsou jako samozřejmě různých víc, ale třeba u mužů to bylo, že mají problém s, s erekcí nebo s předčasnou ejakulací, jako takové mm -hmm. konkrétně. Jsme na to narazili, ať už přišli s tím, že přesně to tohle, jako o tom ví, anebo jsme na to přišli jako během sezení, mm -hmm. nebo i během té tantrické masáže, kdy právě jako by ty vlastně vidíš ty reakce toho těla, toho člověka. Jo? Takže A s tím během tantrické bylo... masáže jste třeba odhalili co konkrétně? No, právě, že tam může mít nějaký problém s tou erekcí nebo ejakulací, ale samozřejmě okay. je to jedna návštěva, ale tam je vždycky nějaký rozhovor. Je tam před tou masáží mm -hmm. i po ní, takže já třeba po ní se jako doptávám jestli to bylo jenom takhle jako teďka, že tady byl, že se neznáme třeba, nebo jestli se mu to děje jako nějak pravidelně. A vlastně najednou vychází na povrch, že vlastně on to řeší už nějakou dobu, ale nedokázal o tom s nikým ještě mluvit. Mm -hmm. A Můžeš jenom popsat, protože nevím, možná to někomu přijde divný, ale já, já vlastně nevím, co, co konkrétně obsahuje tantrická masáž. Mm -hmm. Vím, že je to jako něco, co má být jako uh, nějakým způsobem citlivější, jiný než klasická masáž, asi to trošku má to, to jako jiné zaměření, ale můžeš, můžeš to rozvést, teda co, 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 co no člověk isme. dostane, když přijde na tantrickou no masáž. Isme. Já jsem na žádný nebyl, napište <laughs> do komentáře, jestli jste někdy byli, protože já jsem nebyl nikdy na tantrický masáž, já vlastně jsem nikdy neměl důvod a potřebu asi, ale a možná protože to ani neznám, že jo? Teď, že... Uh, úplně chápu, no. možná víc lidí bylo na erotický i než na tantrický. A jo, jo, ok, tak mezi tím ještě to rozdíl. Je rozdíl, taky vod, rozdíl, jo. Dobře, je. rozdíl Já jsem <laughs> jako měl tušení, že to bude něco jako společného Tak mě řekneme, co je to klasická, jo. to prostě ti uvolní svaly, yes. bolest, jo, jako je jednoduchý. Mm -hmm. Ale nečekej tam známe. jako nějaký obětí, dotek, pohlazení, to tam nic takového prostě není, prostě pro No, občas ty tak. Tajky tam tak jako trošku jeco, Tak to už ale mají nějaké služby navíc, ale když se bavíme fakt profesionální samotný jako sportovní masáži nic navíc, žádný extra, hmm. tak je to jenom jako, že ti pomůže od svalu. Pak je erotická masáž. Hmm. A ta, je, ta má jediný cíl, prostě aby abys vyvrcholil. Jo? A ta masérka je tam tím objektem. Ta tě vzrušuje. Tam nejde o tu službu. Nesedne si s tebou, nepovídá. Takové služby existují, jo? Já jsem na žádný erotický masáž. Neběla. A ty nevíš, že existují? Jo? To, je, nevím, to je všude v Praze. Nevím, fakt? <laughs> Zadej si do Google, to je, to ti vyjede ty ho, úplně. Fakt, jo? No jasně. ok hmm. <laughs> to ani nevíš, jako kam by si dřív šel. A tam jo? ti nemá nic jiného. Tam ti masíruje Tam jen... tě masíruje jako tak nějak jako všechno, ale je to takový narychlo. Ty maserky mají často i dlouhý nechty, takže oni moc masírovat nemůžou. oni je, tak je. jako spíš takhle musí mít nahoru ty prsty a to, okay. <laughs> to <laughs> <laughs> a to tam úplně nejde, to tam nečekej, jako nějak, že okay. by tě provasírovala. Neříkám, že všechny. No, ale vůbec se s tebou nesedne třeba před tou masáží, nebo i když věřím, že nějaký maserky takový jsou, zase nechci házet do pytle. Ale obecně vím, že jako prostě přijdeš, sundáš si, sundáš si kalhoty, a jdeš se. Sedneš, jako, a deš, jo. sedneš, lehneš a jdeš. Nikdo se s tebou nebaví, co preferuješ. Ty se chceš na něco zaměřit. Ne, mm -hmm. prostě trošku pošudla záda, nevím, nohy a potom vlastně jde na to vyvrcholení. No. Hmm, okay. A ty vlastně odcházíš jako s, takový, s takovou rychlou úlevou, ale pak často ti dojde, že vlastně jsi frustrovaný. Že vlastně ti není vlastně dobře. Že ti tam stejně něco chybělo. Mm -hmm. A ta tantrická masáž, tak to je o tom, že ty jdeš za službou. Ty jsi prostě ty bys měl vybírat masérku podle toho, jak vypadá, což ty tam vidíš většinou jenom její obličej a ne její tělo. Není tam polonaha, takže prostě mm -hmm. jako na to nevidíš, jak vypadá její tělo. A jdeš vlastně za tou službou, za tou její kvalitou, za těma jejíma zkušenostmi a ona mm -hmm. je vlastně průvodkyně to toho zážitku. Jestli? Masáž trvá hodinu a půl, dvě hodiny i tři hodiny, třeba my děláme. Fakt? Jo, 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 jo což erotická je půl hodina, třeba jako, jistě. Mm -hmm. <laughs> takže. <Nějakou koho> asi. <laughs> no, <laughs> tak. No, takže třeba tříhodinová masáž, a, mm -hmm. a vlastně ona jako. Tam, tam je i nějaký hlazení, jsou tam i nějaký pomůcky, které tě jako pohladí nebo poškrábou nebo něco. Prostě je tam takový jako celotělový uh, prožitek jo. na tom těle. A když už dojde k té intimní masáži, a ona být právě nemusí, to je jako když se cítíš v pohodě, tak jde o to, že. To tam, to tam může být součástí a nemusí. Přesně tak. Ale, okay, OK, Takže nějaký balíček prostě, když si budu vybírat tantrickou masáž, tak tam bude. S vyvrcholením No to vrcholením. právě nesmí ti někdo slibovat. To jo. právě už pak není tantrická masáž. Tantrická masáž je o tom, že, je o přítomném okamžiku. To znamená, jak se zrovna cítíš. Jakože ty přijdeš, jo, představ si, že přijdeš a řekneš, hele, já chci, abys mi udělala prostě masáž penisu. Mhm. Ale za dvě hodiny, protože ta masáž třeba dvě hodiny, a ty jako za ty dvě hodiny už by se na to mělo jít a ty najednou prostě zjistíš, že ty, ale mě se vlastně ani nechce. Už ne. Ty to vlastně Už se mi nechce. Nebo mě tady s tím člověkem není to tak dobře. Nebo přesně tak, nebo já to ani nepotřebuju. Vlastně, hmm. Já chci, aby mě furt prostě takhle tady masírovala nebo něco. A nebo chci tu masáž, ale bez vyvrcholení. Třeba. Jo, že si takhle můžeš vlastně, měn... to se mění tady, ty potřeby strašně hmm. rychle, nebo to, to co vlastně bychom si představovali. Uh, takže tantrická masáž ti neslibuje. Vyvrcholení, ani intimní masáž, prostě to není. A kvůli tomu si pak s těma lidma jako sedáš před tím, teda, co je cílem a oni si teda jako můžou jako poručit, jakože hele. Poručit to je právě, že nemůžou. No. My nemůžou. si můžeme o tom popovídat, jako jak to teďka vidí, ale já jim vlastně řeknu, jak to jako ve skutečnosti je, že, uh, že, to tak může být, ale že uvidíme v tu danou chvíli, jak se bude cítit a podle toho se budeme rozhodovat. To znamená, a... že ty se třeba u toho jako zeptáš potom toho člověka? Někdy to vidím jako neverbálně. Jakože jak se chová prostě to tělo, jak dýchá, tak to jako někdy fakt poznáš, ale když jako někdo leží prostě úplně stuhnutý celou dobu, tak se zeptám. Jo. Tyjo, je to je vlastně jako hustý, jakože... OK, protože že Ty jsi to úplně No, jakože ne, přijde mi to, přijde mi to vlastně fantastický v tom, že, že vlastně lidi asi chodí na tady ty služby, já jsem mm. úplně jako vosel v tom, že jsem si to nikdy jako... Ne, vlastně jsem se o to nikdy nezajímal, takže prostě asi to je důvod, proč to jako neznám, protože... Mm -hmm. No, nemám je... v tom jako knowledge vlastně. No, bych tam ještě třeba dodala, to jsem vlastně neřekla, že vlastně při té dandrické masáži je hodně obětí, pohlazení třeba po obličeji, klidně i koukání se do očí. Je to takový hodně intimní. Určitě ne, to nevím, není pro to každýho. Jo. Ale vlastně, když tam seš, tak často zjistíš, že je to vlastně takový jako přirozený, jako lidsky přirozený. Takhle se chovat jako mezi lidma, že to je prostě vlastně krásně přirozený. A mm -hmm. často je to snažší to dělat s někým, koho neznáš, než s někým, koho máš rád. Protože tam jsou nějaký zábrany, strachy. Co si o mě bude myslet ten druhý? Fakt, jako, mm -hmm. že, okay. A s tím si s tím člověkem prostě víš, že už ho nikdy nemusíš vidět, než dveře a nazdar. Není tam ten závazek, mm -hmm. není tam ten strach, nejsou tam ty zkušenosti s tím druhým. jo. A, takže tam často ty lidi vlastně nemají takový zábrany toho, co si o mě kdo bude třeba myslet. Za jakým, <laughs> jakým účelem tam teda primárně člověk jde na tantrickou masáž? Potřebuje, co, co, co by mě mělo vlastně přinutit k tomu, říct si, hele, dneska bych šel na tantrickou masáž. Víš, jako člověk chodí do sauny, chodí se odtužovat nebo toto, tak je nějaká, jako, je takovýhle moment, kdy si lidi řeknou, hele, prostě dneska by mi bodla tantra, jakože. Mm -hmm. To je hrozně různorodý, no, jako nedá se to říct, že všichni to mají stejný, ale vím, že hodně lidí říká, že se vrací, nebo že vlastně chtěli zase přijít pro, to, pro ten hlubší prožitek toho, že si můžou dovolit jenom přijímat a nic nevracet. Že se fakt můžu jenom soustředit na sebe, odevzdat a že ho někdo prostě hýčká dvě hodiny. Že hmm. se to vlastně užívá a ponoří se sám do sebe. Že se to normálně vlastně, kde si to normálně dovolíš? Kdo, jako doma ti někdo dvě hodiny takhle hýčká a masíruje. Možná ze začátku a pak už je to takový, že málo kdo někoho namasíruje fakt dvě hodiny. Aniž by se ještě k tomu cítil dlužnej. Hmm. Jo, tady prostě to je služba, že, kterou zaplatí, jasně. A nemusí to nějak ale potom oplácet. A vlastně není tam síl ani ten sex. Což třeba mezi partnerama prostě většinou skončí jako sexem. Jo? Hmm. Je to tak? Je to tak, no. Většinou doma prostě, co mi píšou, jako... že zkouší pak doma tu tantrickou masa. Tak řekli, on to ani nevydržel dvě hodiny, to byla půl hodina a už jsme šli na věc. <laughs> <laughs> Takže my jsme vlastně ani nestihli celou tu masáž. <laughs> Jasný, no. Jo. Ale no. tak ono asi tak tím, že je to prostě jako vášnivý vlastně samo o sobě ta masáž nebo nějaký doteky, tak asi je to jako normální, že že to k tomu jako směřuje. Asi, asi když se zamyslím jako nad svým jako životem, tak vlastně asi většina jako masáží, který měly být masáží, tak to asi většinou jako s partnerem, s partnerkou končí jako, mm -hmm. končí tady s tím, no. Ale mě zajímá to, jako že protože když by, když, když by mi o tom nikdo neřekl, tak neřek, tak mě by to nikdy asi jako nenapadlo. Jako vím, že tady nějaká taková vím, že vím, že se mluví o nějaký tantře, ale vlastně jako mm -hmm. nevím, nevěděl jsem přesně co to je a neměl jsem důvod si to zjišťovat. Je, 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 jak, jak je to teda že já nevím, jak to položit to otázku, jakože, co, co, co za typ lidí teda tohle vyhledává, jakože. Nebo jestli to tak dá jako označit, nebo jestli to je prostě služba, jako když chodíš do, dáme na fočku k Větnamcům, no tak tady chodíš prostě na tam truky kláře, víš, jak to myslím. Jo, jo. Já musím říct, že se mi to hodně proměnilo, ty klienti, co chodí dneska na a mm -hmm. klientky, než co chodili dřív. Protože já vlastně jsem masírovala ještě jakoby v jiných státech a tam chodila úplně jiná klientela, než nám chodí dneska v Česku. Myslím si, že strašně teda záleží na tom, co je to za studio nebo masérku, jak se prezentuje jaký má recenze, mm. protože třeba ze začátku, když jsem tu práci dělala, tak prostě chodili kolikrát i prasata, jo? No, rozveď to. Ale... Co to znamená, <laughs> že chodili prasata? Jako zvířata přišli? <laughs> no, no, jasně, byli s prasatem na vodítku přišli. <laughs> ne, no přišli mají uchyláci, prostě, který chtěli úplně něco jiného, nebo chtěli se mnou zacházet jak s objektem, prostě mysleli si, že si platí oni s tebou. Jakože. No jasně, no. Bo si mysleli, že platí mě, anebo že když mají peníze, že si koupí všechno. A to bylo pro mě vlastně velice těžký, hmm. Takže nevěděla jsem, jak s tím pracovat, neměla jsem svoje hranice, nevěděla jsem je, takže jsme museli jakoby přesáhnout ty moje hranice, abych je poznala. Aha, tady jsou, tady je mi fakt nepříjemno. A pak jsem se musela naučit jako říkat, tohle je moje hranice, přesto nejdu. Takže ještě potom prezentovat ty hranice, to byla druhá věc. A dneska vlastně ty hranice přesně vím, jinak se prezentuju, vybíráme si klienty, nebereme každýho, když nám někdo napíše prostě nějakou divnou zprávu, tak prostě řekneme, co, nezlepte co je, se. Co je nějaký jako red flag, když vám někdo teda píše a poptává tuhletu službu, nebo jak vy odfiltrujete jakoby mm -hmm. pitomce. prostě? Oni naštěstí se strašně rychle jako prozradí. <laughs> Oni prostě na rovinu napíšou, já nevím, a můžeš mi ho prostě vyhonit jednou, do, nebo třeba i dvakrát, dokonce ještě se ptají, některý i třikrát, už jsem zažila, že se jí ptali, říkám, jsem si říkal, jak to jako můžou dát? <laughs> Za tu, to třeba za, za, jako za jsem, no, to jsem koukal. A jo, tak někdo asi, jo. No, nebo t... jí budeš nahá, jo, ne, jo nevím, co takového. Takže pro nás už jenom budeš nahá, ale tomu ještě dáváme šanci, protože někdo to chce jenom pro ten pocit, jo, jo že nebude koukat nic, ale když on je nahý, tak třeba chce taky by byla nahá. Takže to je ještě furt takový, že ještě se můžeme ho doptat, jak to myslí. Mm -hmm. Jestli se může dotýkat masérky. To taky jako je pro nás red flag. To se nedělá na tom tře. Nemůže no, jenom za ruku třeba chytit, položit si jenom třeba na nohu pro ten kontakt, ale nemůže na nás šahat, jako, jak by, jako všude to nejde. Mm -hmm. ja, jasně, tak to už by přesahovalo. No, obejmout ta může, tak v pohodě, přesně ano. Obejmout může, jo? Jo, protože my ho objímáme taky. Takže jako když v tu chvíli ho objímáme, tak on může taky ty ruce vlastně dát, obejmout nás taky. To je vzájemné. Jo. Jo. No. Ře, mm -hmm. Tam jde o to, že my, uh, on je ten přijímající a my jsme ti dávající. Tam ty role jsou prostě jasně daný. Jo? Což u té erotické, tam je to vzájemný. Jo, jo, jo. Je to vzájemný, nebo jakože tam, tam ale tam můžeš, no. masáže teda můžeš i ty jako vlastně. Jo, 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 tam právě ona často i prsama tě masíruje a všude možně a ty můžeš šáhat a tak jo, a někdy za příplatek ještě jiné věci. A ta, jaký je rozdíl třeba v ceně právě erotická masáž a tantrická? Za ta, a zase takový velký rozdíl tam není, no. Právě hmm. je to velice podobný. A Dělal bys ty někdy osobně tu erotickou? Ne, nikdy. Protože to přesahuje mě už nějakou to... jako... Právě já jsem jako mi chodili klienti, co to po mě chtěli. A já jsem vlastně poznala, že mě se to hnusí, že to prostě pro mě není. Protože já jsem se naučila tu tantrickou masáž opravdu dělat jako fakt kvalitně. Já jsem měla teda dobrý kurz, měla jsem dobrý učitele. A tam si myslím, že to začalo. Tím, jak mi to ukázali, že to může opravdu vypadat, mm -hmm. tak jsem prostě hodně už na to byla taková uh, jako soustředěná a bylo mi nepříjemné to dělat jinak. Jo. A chodili mi takový klienti a vlastně mě bylo z toho jako špatně. A můžeš toho ty jako ta vykonávající tu tantrickou masáž mít jako vlastně dobrý, ne, nechci říkat jako požitek, ale jestli ty vlastně jako můžeš mít dobrý pocit z té práce. Asi jako lo, jo, logický, mm -hmm. že jo, protože mm -hmm. jinak bys to nedělala a, a nezajímala by se to takhle do hloubky. předpokládám. Jo, to je, je, to ná, je to nádherná práce, protože ty lidi vlastně za prvý je krásně, že mi důvěřují. to prostě to asi strašně vážím, že prostě přijdou s tím a fakt mi věří a odezdají, vypůjčí mi to, to, to svoje tělo a řeknou, udělejte si v podstatě, co chcete. Mm -hmm. To mě jakoby přijde už na tom hrozně hezké, ale hlavně to, jak vidíš, že vlastně děláš tomu člověku fakt strašně jako dobře. A Ve smyslu toho, že vidíš, že se usmívá, že se cítí dobře, že tak relaxuje a že vlastně to, jak se cítí po té masáži a sděluje ti to, tak je pro mě právě to největší, ten největší smysl v tom. Mm -hmm. Ne v tom, že mi někdo zaplatí a to bych asi dlouhodobě nedělala a nepokračovala bych v té edukaci třeba i dál. Ale to, že jak se vlastně cítí, to ty, jak ty lidi třeba říkají, že jim to pomohlo, nebo jak jim to vlastně třeba zlepšilo náladu, zlepšilo den, nebo že něco nového se naučili. Že mm -hmm. i během té tantry ty třeba můžeš se naučit, jak pracovat s tou mužskou sexuální energií, když neejakuluješ, Tak mm -hmm. co potom s tím dál? A nebo můžeš zažívat třeba i celotilový orgasmy. Mm -hmm. A já jsem se snažila ty lidi třeba vždycky něco nového třeba naučit nebo jim vysvětlit, jak to můžou používat doma. Fu, teď jsem úplně, mám milion otázek v hlavě. Musím to udržet, je ale to jasný. začal bych teda tím... <coughs> co si vybrat? No, co si vybrat? Protože jako je tam hrozně moc větví, kam to můžu jako směřovat. Vždycky každý, ten detail, každý ten detail má svoje. Ale jaká je, jakože ty musíš taky obětovat vlastně nějakou svoji, jakože pro cizího člověka vlastně musíš obětovat, je to i pro tebe vlastně, že jo, intimní, protože ty dáváš zase tu, tu, tu svojí, ten svůj dotek, tu svoji tu. Nevím jak, nevím, jak se jakoby zeptat na to, ale když budeš dělat takhle deset klientů jako za den, tak nestratí člověk potom třeba nebo kolik třeba děláš klient? Nebo když, jsi, když to dělala ty sama, tak kolik, si jsi zvládla udělat? Jako... Maximálně se dá časově udělat pět jako klientů. Pět. Když děláš ty hodin, hodinu a půl až dvě. Mm -hmm. jo, s tím, že máš jenom půl hodinový pauzy mezi nimi a rychle se najíš. Takže fakt jako pět klientů jsem zvládla max za den a to bylo úplně totálně, ale jako to jsem úplně vyflusla ty lidi se mi vůbec nevraceli. To vůbec nemělo smysl. To bylo uhum. opravdu jenom takový to, jeden za druhým, skasírovat, přesně tak, to uhum. bylo úplně pro mě jako strašné. Ale to bylo proto, že jsem dělala pro studio, kde prostě se s toho někdo nebaví a prostě chtějí peníze, takže to je jak, jako, uhum. Uhum. jak v továrně. Teď, abych to nezapomněl, kolik taková tantrická masáž stojí teda? Uh, tady v Praze se to většinou pohybuje od tří a vějš. Jo. Za ty za tu hodinu nebo dvě. Nebo... Hodina a půl je minimum. Hodina a jo, půl takže minimum. hodina a půl, tři tisíce, dvě hodiny, čtyři mm -hmm. tisíce, vždycky už potom každá půl hodina třeba o tisícovku. No. Můžeš rozebrat ještě ten proces víc do detailu, to znamená, mm -hmm. když to ty ještě dělala, tak bych za tebou přišel, co se stane? Jakože teď se člověk jako slíkne je úplně na Ne, ne, vůbec. Nebo... Prvně si normálně sedneme. si sedneme, nebudu se slíkat. To už se mi taky stalo, Bez že některý hnedka, dobrý den, tak jsem tady a už jdou kalhoty a já jsem říkala, já vím, kde jste byli, mi to je jasný, že jste byl někde jinde jako, jinou zkušenost už má, protože jo, jo. prostě to normálně, jako se asi neslíkne, takže byl někde na erotické. A ne, normálně, jak seš šuplečený, jsi sednem, mm -hmm. je tam nějaký občerstvení, nápoje a chvíli si povídáme. A já se a o jako zajímám o to, proč si přišel, jestli v tom je nějaký důvod. Vždycky je nějaký důvod, že jo? ať je to zvědavost, že jdeš poprvé, yeah. anebo že chceš na něčem pracovat. A taky se ptám, jestli už jsi někde byl, jo? jaký to bylo, jestli je něco, na co se chceš zaměřit, a jestli o tom něco víš, jak to probíhá mm -hmm. u nás třeba, mm -hmm. jo? jaký máš informace. A pak. Vlastně já mu říkám ten můj průběh, jak to tady probíhá, co se bude dít. Hlavně když je poprvé, tak hodně tomu věnuju času. Jo? Když mm -hmm. už jsi po druhý potřebí, tak prostě už se známe a víš přesně, jako tak nějak co čekat. Takže poprvé si povíme ty, i ty hranice, ten průběh, teda ty potřeby. A mluvím hodně uh, o tom, když bude ta intimní masáž, takže může kdykoliv mě zastavit s čímkoliv si říct. Prostě stačí i zvednout ruka a jako by pochopím, že to není OK. A si schválně právě fakt se soustředí na to, jestli je to OK pro něj. A jí, pro ní. Jakože ty jako masérka teda jako vycítíš, že si tam je ta potřeba jít do té intimní jako masáže, to znamená, jako asi ho sleduješ, jaký jsou reakce, mm -hmm. když si to člověk užívá, tak automaticky do toho jako, jde ta masérka a pokračuje v tom. Mm -hmm. Jo, jo, tak hele, to je ten tím tím jde vlastně masáž. Jas... Jde do, do té erotické masáže, de facto, nakonec. To už je potom na subjektivní masi dojmu, jak to každý vnímá. Samozřejmě mm -hmm. je tam prostě práce s tou sexuální energií, takže je to i nějaká erotika, mm -hmm. ale není to erotická masáž. Já to prostě vidím, takže jo, erotická masáž probíhá jinak, dělá úplně jiné techniky, honí tam prostě narychlo <laughs> ten Takže pro mě je to velký rozdíl. Ne, já jsem to tak nemyslel, no, chtěl no, jsem to jako hned ale jako tam... převalit, ale jakože teda když to prostě člověk vidí a, cítí, no, tak se pokračuje. Jo, jo, jo a je, jo. Pokračuje a můžeš být fakt hodně zrušený a jako můžeš vyvrcholit, ale nesmí to být za tím cílem, nesmíme se o to snažit. A musí být spíš jako prostě přirozený, že se to jako stalo. Ale my vždycky spíš děláme pomalé techniky, jemné techniky a děláme mhm. pauzy a rozvádíme vlastně ty doteky a celou tu energii z toho penisu, z, té pánve do toho celého těla. Takže cítíš mhm. najednou, že to není soustředění na ten penis, že není od tebe žádný očekávání, a vlastně jenom cítíš celý, celý jako to tělo, jako všude je to hezký najednou. Mm -hmm. no, že nevynecháváme žádnou jako část. Takže... A, a hodně so... pracujeme s dechem. Ještě mm -hmm. jako dechovým cvičení. Je tam. Co, co, jsou ty hlavní důvody, teda, kdy člověk přijde, tak jestli tam s tebou sedne a povídáte si o tom, tak co, co je ten dův... co jsou ty nejčastější důvody, proč tam ten člověk jde? Mm -hmm. Je to stejně, jako když jdeš na normální masáž, nebo je v tom něco víc? Jakože? Ne, tak ty no normální masažery než mě bolí, prostě hmm. tady potřebuji si uvolnit ty svaly třeba, že jo, nebo tu bolest. Jo. Ale tady právě většinou tam je nějaký hlubší smysl, má to většinou nějaký význam, což je třeba to, že slyšeli třeba můj podcast, kde třeba o tom takhle povídám hmm. a že je to hrozně zajímavé z toho hlediska, že jak speciální to je, takže čistě zvědavost, to bývá často. Jako prodala mi to tady taky, podle jo. mě si na <laughs> Tak to se může, že by natála hodně dopředu. Máš nějaký, jo, jakkolik máte vygubívat? Býváme to, no, jak který maserky, některý, jako musíš třeba měsíc dopředu, jo. Aha. Hmm. Ale já vím, už to není ono, člověk chce třeba jako teď že... Zítra, přesně, já že no. mě to nebude zajímat. Já to chápu, no. <laughs> Nepřesla si lehátko. No. <laughs> to dělám na matraci, jako na zemi, na matraci. Jo, to je na zemi, jo. Mm. Jo, to je vlastně to, jsem se chtěl zeptat, no. právě navázat na to dál, ale teda, ještě, abychom nezabili tohle, sto, jo, proč Tak, chodí? co jsou teda ty důvody? No, a No a někteří třeba řeknou, že jim chybí ta péče, že jim chybí ten dotek, ta péče, nebo že jsou hodně jako v práci ve stresu, nebo jako hodně jsou takový dominantní, že musí něco vést mm -hmm. a že vlastně se chtějí jenom odezdat a potřebují prostě absolutně vypnout hlavu a úplně jako nechat se jenom hýčkat a nic neřešit. Mm -hmm. Jo že je to pro ně takový jako klikrát wellness, jako pro tu hlavu i tělo. Rozdílnej wellness no, no. Ale jako nechodí nám už klienti, že by řekli, já jsem tady kvůli ty intimní masáži. Takový už nám nechodí, no. Teda fakt nám chodí skvělý lidi. – Tak to budou takový ty prvotní, asi než tam jdou s tou představou, že hele, bude mi vyhoněno prostě na konci masáže a vlastně jako odejdeš jako s tím tím. – Jo, jo. jo přijde, jako že... určitě, no. A tak je to tím, jak se asi fakt prezentuje to, to studio a ta masérka, no, jak o tom píše prostě. že když, když budu někomu psát, že je to o tom, mm -hmm. prostě, že mu to slibuji, no, tak mi taky budu chodit. No jasně, no. – Jo, zaz, jako a ještě průběh jsme, ještě se nedopověděla průběh, že vlastně jo. si sedneme takhle, ale abych ti řekla, co ta masáž vlastně zahrnuje, tak třeba v tom je zvláštní to, že klasická masáž, ty si prostě lehneš, že jo, na lehátko a tím se začíná. Ani masérku pořádně nevidíš, se pohlížíš. <laughs> Kdože mm -hmm. tě bude masírovat, že jo? No jasný. No a tak tady je to, že vlastně si povídáme a pak začínáme ve stoje nebo v sedě. To je takový a ten, jako... ten jako klient je nahej celý? Máme na sobě takový šátky. Takový sarong, indický šátek. Aha. A, takže, a pod tím jsi jako nahý, jo. Má to masérka a i ten klient, klientka, že chodí i ženy. A takže takže ně máte to, ale potom postupně se to jako sundává, jo. Mm -hmm. Ale když s tím nejseš v pohodě, ono se i pak zakrýváš ještě to tělo a pak se to sundává jako úplně, ale když s tím nejseš v pohodě, tak prostě je to o domluvě, jo. Dá se s tím různě. Je pracovat. to hodně jako intimní věc, teda to vlastně i. Mm -hmm. <laughs> Je. To je, se vlastně jako od, odevzdat jako úplně, no, prostě to ne, jako není to sranda. i, asi, i vím, jako, emotivně, že... protože jako často ty lidi mají reakce, které vůbec nečekají a začnou třeba vzlikat, plakat, chechtat se, cokoliv, prostě to vůbec nečekali, jo, Z že... se to děje, jakože, co, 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 to v nich teda vyvolá, jako zastav, hmm. ta tantra. Já že... myslím, že... možná i nějaký vzpomínky, si troufnu říct, třeba už jako, který jsou tam někde schovaný, vybaví se mu třeba nějaký člověk, mm -hmm po kterým se mu třeba stýská, nebo třeba kolikrát ti to připomene a hej, tvoji maminku, která třeba dřív o tebe pečovala, hladila tě. Vlastně si by vybavíš takový ty maminkovský doteky, protože my tam děláme a i takový jako na obličeji úplně ňuňavý, mazlivý a ono to je takový dojemný. Hmm. Ještě tam hraje ta hudba, víš, jako třeba piano, zrovna to tam prostě hraje. A tak jako smutný, dojemný, že prostě se ti chce kolikrát brečet. A i mě teda jako má srdce. Já jsem taková citlivá. Že to fíluješ hmm. stejně. Teda. jo. jo. Je, je, jako je, je, taková maserka se schopná jako každý den vcítit do každého, když uděláš prostě pět lidí, to, to, si říkala, že byl extrém. Když no dneska udělala, uděláme jednoho, dva max. Bo jednoho, dva. No. Tak, ale, ale furt to jsou dva denně, to znamená furt je to deset lidí za týden, furt je to třeba třicet lidí za měsíc. No. Jestli jako... Jestli se vlastně ta masérka dokáže do každého toho člověka fakt ještě jako cítit a protože to musí být extrémně náročný, i jako pro ty masérky, mm -hmm. já bych to no, právě primárně uvedla... samozřejmě pro ty masérky. Jo, Já jsem to právě neřekla předtím úplně celý, že my nemasírujeme denně. Mm -hmm. jo, protože uh, masérky pro ně je to velice náročný a my se soustředíme na tu kvalitu. A tím, že já dneska jako nemám svůj fyzicky svůj salon, své studio, takže neplatím jako, mm -hmm. nemám prostě tady tyhle povinný, jako nějaký jo, nájmy a takhle. Tak vlastně já to netlačím strašně na to, aby jsme měli ty masáže každý den. A právě naopak, my si pronajímáme někde prostor podle toho, když máme masáže, tak když nic nemáme, tak vlastně tam ty náklady nevznikají. Mm -hmm. Což jsem právě chtěla v tomhle, tom tu svobodu, aby vlastně i ty masérky si klienty vybírali a fakt dělali to kvalitně. Jo? To znamená, že nemasírují každý den, že oni mi říkali, že to taky nedávají. Mm -hmm. Takže masírují třeba čtyři lidi maximálně za celý ten den. Takže to už není tolik, takže to zvládáš. V pohodě se yes. na ty lidi naladit, prostě tě to furt baví ta práce, je to úplně jako jiný, než to dělat každý den, to jako určitě to nejde dělat dlouhodobě. Mm -hmm. A nechala se i ty sama někdy udělat tantrickou masáž? Předpokládám, no, že asi jo, že? Jo, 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 já jsem jako i v rámci toho kurzu dřív jo, jako jo. měla, nebo musela jsem si udělat tu masáž a pak jsem i já párkrát byla, takže jako jo, znám to jako přijímající. No to a jako, jak, jak se s tom jako cítila? Je to, byl to i jeden z důvodů, třeba, že jsi řekla, hej, tohle je fakt jako báječný, bavilo by mě vlastně být na té druhé straně, jakože. víš, jakože že, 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 chápu, že jsi to dělala i v rámci toho kurzu, když jsi jako musela zkusit, co, co je na druhé straně, ale jestli tě to vlastně jenom utvrdilo v tom, že to chceš, že to chceš dělat právě s tím... Tý... Já jsem to právě před tím kurzem do té doby vůbec nevěděla, co je to andrická masáž. <laughs> hmm. Jakože já jsem prostě přišla vlastně na ten pohovor. Mm -hmm. S tím, že já nevěděla, co to je, ale věděla jsem, že je to tak divný, že to budu dělat prostě. Divný že to je to? Div, jo, že je to prostě netradiční, divný oproti klasickým pracím, který jsem zkoušela. jako ví, že... Prostě mě to z nějakých důvodů jako lákalo, že jsem si přečetla jenom úplně rychlej popis a pak jsem říkala, ne, nebudu si to moc googlit, protože kdo ví, co bych našla. Mm -hmm, rozumím, no. Jo. A není to tak, že ta maserka, nebo ty obecně, že jako vlastně z toho člověka ty z něj taky jako přijímáš nějakou energii. Ty mu sice dáváš tu svojí, ale prostě furt je to jako intimní věc, furt, mm -hmm. je to, furt, to, jsou doteky a tohle. Taky, taky přece z toho člověk musí jako něco dostat, ale kdy to může být jako dost třeba jako negativní. Víš? Já je je to, to někdy negativní. Někdy tě to úplně vycucá a vlastně ani nevíš proč, ale prostě nějaký člověk ti z nějakých důvodů třeba nesedne. Nebo si bere hrozně moc tvý energie, tvý péče, je úplně jako jí hladovej, a to třeba mě docela vyčerpávalo. Takže hmm. je to jako náročná práce. Neříká, není to furt takový hezký růžový, ale samozřejmě ne, vždycky ti chodí sympatický člověk, příjemný člověk, nebo prostě se z nějakého důvodu penesednete, nebo se cítíš taky unavený, vyčerpaný prostě. Jo. To je podle je je to no. jako zcela normální práce? Podle tebe zařadila bys to úplně jako mezi normální, mezi normální tím, jak tam je ta intimita, tak jestli to furt jako spadá, jestli to je stejně, jak když je někdo prodavačka, nebo jak když je někdo... Víš, jak to myslím? Jasně, no. Ne, já si myslím, že jako to úplně není běžná práce. Jako myslím si, že pořád to je něco jako jeho extra. Ne, taky to nedělá tolik lidí, protože mm -hmm. to asi každý prostě dělat nemůže. Nevím, no. Jako proč vlastně. Jako pro mě je to normální, protože to prostě je pro mě práce, že jo. Já na tím přemýšlím Ale... hrozně takovým jako zvláštním osobním pohledem, že kdybych měl jít právě jako i když je to služba tantrická masáž tak být, když, když má, když, když bych měl prostě přítelkyni, partnerku a šel bych na tantrickou masáž, jestli se vlastně nebudu cítit špatně, že jako si nechám, že, že, že si nechám, no, jasně. že budu přijímat energii od někoho jako jiného, víš? Jo, a to se můžeš cítit, blbě, protože to je jako opravdu o tom subjektivním pocitu, jak to každý má, že pro někoho je to nevěra, mm -hmm. pro někoho to nevěra vůbec není. Takže to je fakt čistě na tom, jak ty se na to uděláš ten názor. A jestli to cítíš tak, že právě by se necítil dobře, tak asi není ok do toho jít. No. Mm -hmm. A nebo se domluví s partnerkou, nebo můžete jít na párovou masáž a můžete říct, my víme, že nechceme intimní masáž. A to vždycky, jako tu hranici vždycky respektujeme. Mm -hmm. Takže si můžete zkusit jenom jakoby tu atmosféru, jak se, v jakém duchu se to nese, a pak si říct jako, o té masáži, že hele, umíme se to představit i do toho jistou intimní masáží. A třeba zjistíte, že hele, vůbec vlastně ne, já jsem ráda, že jsme do toho šli tak, jak jsme šli. A nebo naopak, řeknete, vlastně jo, i s těma stejnýma masérkami, protože vlastně já cítím, se tady s nima dobře, cítím, že tady jako se nesnaží nás tady vzrušovat. A tam by bylo dvě. By to šlo? Když jste na pároví, tak každý má svoji no. Jo, nebo jo. maséra, ne, tam, jak si tam vvolíte. jedna, která přebíhá. A... Ne, ne, každý má svoji no. No a když půjdeme, jako do, když půjdeme do detailu toho, ty intimní masáže, mm -hmm. tak. Uh... Ty, ta masérka teda evidentně všimne, že je člověk zrušený, jasně, jsou nějaký signály. Ale to že být zrušený, už, oni jsou většinou už od začátku úplně. Jako úplně už prostě rituálu erekce, ale to, to, mi jakoby, to vůbec nehraje roli pro nás. Jo. jo, to prostě no. pokračujeme to je normálně. A co je teda ten hlavní jako signál teda toho jít, jít jako pokračovat do té do tý intimní? Hele, tak ležíš tam třeba už jako hodinu a půl a jako my začínáme postupně tě nalaďovat. To není jako, že masírovali jsme ti úplně obyčejně nohy a pak teda začneme se dotýkat penisu. Jasný, jasný. Je to takový postupný, pomalý, mm -hmm. že je fakt čas vlastně jakoby vidět, jestli začínáš být nalazený nebo ne. Takže yeah. se pomalu přibližujeme, děláme jiný doteky, děláme jako i, i vlastně rozdýcháváme ho, toho člověka i sami sebe, vždycky dýcháme u toho a vlastně vnímáme, jako, jak se cítí a jestli má i nohy třeba u sebe, je takový v křeči, nebo už se jako začíná třeba tak jako uvolňovat. Najednou si začíná víc dýchat. Mm -hmm. A je takový jako, jako, fakt v tom flow, že to je jasný, že je v pohodě. Jo? Ale samozřejmě můžu se pro kdykoliv zeptat. A potichu, abych to jako nenarušil, nebo se nelekl, že najednou po to, na tobě... Že na, to, se ptáš, na, na tady tady ptáš růžka, jako chceš vyhodit. <laughs> no tak vyhodit. nikdy neříkáme, protože my nehodíme. jako jo. <laughs> Co teda děláte? <laughs> no my masírujeme penis. To je moje masáž penisu. Všechny ty doteky, to je masáž úplně jako když masíruji Ale jinou nikdy, tam, nikdy tam, neprobíhají pohyby jako... Toto ne, ale můžeme dělat jiný prostě pohyby, jinak, jiný techniky, než normálně známe. A neděláme tam tady tohle to to, rychlí. to je opravdu honění. To je u erotické masáže. No tak může to být i pomalý, že jo? No to u erotické masáže? Ne, u týdle. No jasně, my děláme jako, jasne, my děláme pomalý, proto já neříkám, že je to honění. A jako to jo, slovo jo, i honění, jo. co to je, jako my masírujeme ten performance. <laughs> Promiň, mě tady zase. Ale chápu, jo, já jsem detailista, jako, víš to? <laughs> <laughs> ne, já si to snažím vlastně jako celý, celý pochopit, protože ty vole, jako vůbec ne, jako ty vole, asi by, jako, asi, asi mě to láká vlastně zkusit, jak mi teďka mi to tady úplně prodáváš, takže bez tak... Tak bych mít nějakou vizitku. <laughs> A nebo to, <laughs> a nebo to můžeš zkusit doma s partnerkou a nemusíš nikam chodit. Já dělám i ty online kurzy, to dělám právě pro páry, protože ne každý chce k někomu chodit k cizímu. Mm -hmm. A to je úplně v pohodě. Mm -hmm. Takže a, a, je fajn to dělat doma prostě s tím, koho máš rád. Jako bude to jiný, ale zase jinak hezký. Jo, jasně, jasně. Jako, že samozřejmě něco je zajímavého i na tom, že to dělá prostě někdo jiný, ke komu právě ty nemusíš v tu chvíli se cítit dlužná, jak no. si jsi říkala, nemusíš jakože jo. řešit tyhle ty věci. Ale ty vole, je to fakt jako, zajímavý, jako že ty, ty, ty detaily vlastně. A to jsem ti ještě nedopověděla všechno, co se tam dělá. Tak pokračuje. Ale dobrý, už to stačilo. A, a, ať, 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 se, ať se netrápím, <laughs> Už tak tě nejde. to láká, to je dobře. Ne, jakože, jak jsem říkala, že začínáme v tom stoje, v tom stojí mm -hmm. nebo v sedě, ten rituál takový, kde začínají ty první doteky mm -hmm. takový. To už pochopíš vlastně, v jakým se to nese duchu. Tak pak děláme i horký Jestli. ručníky kterým jako prohřejeme celé tvoje tělo, promasírujeme, takže těko, tvoje kůže je pak i citlivější trošku. Pak používáme nějaký hebký předměty, tím tě mazlíme, ňuňáme, mm -hmm. pak škrábeme a děláme jako, hodně, jako střídáme ty doteky, nebo aspoň já, že to mám ráda, jako, že to není nemůžu hladzení, dvě hodiny budu hladit, jako to, co mm -hmm. je. <laughs> mám no ráda, jasný, že bylo bylo ani, ani tu No jasně, já se snažím fakt promasírovat, aby to i pomohlo právě třeba těm bolestem. Mm -hmm. Pak je třeba hodně dělám jako rychlý, dlouhý tady pak najednou zpomalím úplně. Jo, něčemu se vinu. A pak zase třeba rychlý, škrábavý, pak zase ňuňavý. Hmm. Jako dělám toho nějaký zábavný, ňuňavý. aby tě to... <laughs> ňuňavý, no. <laughs> no a pak někdy děláme i lávový kameny. Asi jdu někdy a... lávýma kamenama a pak je vlastně masáž teplým olejem. No. A končí většina těch tantrických masáží právě tou intimní? Nebo víš, jako kdybychom měli kdybych měl vzít to procento těch, co končí tou až, až v té intimní, mm -hmm. tam to ještě teda vy rozdělujete na s ejakulací a bez ejakulace? Nebo jako, že, jak, jak to potom jako podle to poznáte? Mm -hmm. To je jedno po druhém, to je tolik věcí. <laughs> <laughs> já jsem, já tak, jsem dobře, ráda, první že věc, to <laughs> první, věc, první věc. Kolik jako těch procent těch tantrických mas. Dobře, kolik z těch, když dělá maserka čtyři týdně, tak kolik z nich skončí tou intimní masáží? Tam ještě rozdělujeme muže a ženy. Jo. Jo, protože nám chodí i ženy. A když masujeme ženy, tak třeba je to takový půl na půl. Takže Nebo žena, aspoň... žena ženu? Jo, nebo aspoň já jsem to tak měla, že polovině žen jsem masáž nedělala intimní, protože jsem to necítila, že jsou na to ready. Uh -huh. jo? A u chlapů tam je to jako z 95% je intimní masáž. Čím to? Jo? Ale tam je spíš potom rozdíl, v jakém duchu se to nese, jak dlouho trvá, jaký jsou tam techniky, takže tam uh -huh. je to zase jiný v tom čím to je, no tak hele, chlapi jsou na to, takhle, ženy se víc bojí, asi bych řekla, že jim někdo jako ublíží, že je někdo jako bude tlačit do něčeho, nebo že je tam vlastně jako znásilníme a znásil, můžeš znásilnit, i když nemáš peniz, jo? Mm -hmm. To jako není nebo penetraci. Takže, že ji budu do něčeho vlastně jakoby nutit. Takže se bojí a je taková jako nesvá. A myslím si, že je to i tím, že vlastně my celkově jako ženy, jak máme vlastně tu vulvu netrčí nám to z toho těla ven, tak my jako tam často tak nevidíme na ní. Jako nejsem, nejsem, Jasný, jako je to no, pro nás to taky trošku víc cizí. Je to nekomfortní Ten penis než... je přece jenom ty ho vidíš každý den a je to proto, že je takový jako, jako víc se přijímáš hmm, za svý hmm. a i ty hmm. doteky tam není, není, to takový jako úplně Jeho. takový cizí, nebo tak, tak, to jako vnímám. No a chlapi jsou asi na to možná víc zaměřený nebo víc na to připravený, že tam něco takového bude, nevím. No. Těla, no, prostě no či, čekal, víc... čekal, jsem to upřímě, tady mm, tu jako... Jo, že to, že to bude víc jako na chlapskou, to je, jako je to zajímavé, no, jestli to je fakt tím, že ženský jsou v tom obecně se toho trochu víc bojí, protože nemyslím mm. si, že by ženy nebo muži, že by, že by, jedna strana chtěla víc třeba víc sexuálních jako aktů než, než, mm -hmm. než ta druhá, jakože, tak a, a, ale říkáš vlastně, že to je takhle, takhle moc rozdílný, no, no. Což, je, což, je, zvláštní. No, pak teda ještě u žen rozdílíme, jestli mají menstruaci nebo ne, protože je. oni třeba můžou přijít i z ní, když používají něco vnitřního, tak tam třeba už necítí komfortně s intimním masážem kvůli tomu. Mm -hmm. A taky si dovolím říct, že záleží na tom, v jakém zrovna je cyklu ta žena. Jo, jo Že jako někdy má takovou tu, že prostě jenom chce mazlit a jako nemá úplně tu sexuální, a někdy do tak jako úplně v tom mm -hmm. cyklu během ovulace úplně nadravovaná třeba. Jak ty osobně vnímáš to, že uh, pokud, by, pokud masérka má doma jako partnera a ten ví, že ta masérka se zabývá tímhle tím, že to může mít tady ty, tyhle ty věci, um, nebo jakou, jak, jaký tvoje masérky mají vlastně s tím zkušeností, jestli to je potom třeba u těch mužů doma jako problém, že tady mm -hmm. tu práci dělá, nebo že to má zakázaný, že nemůže dělat mm -hmm. ty Dobrá otázka. Že to no. jako přesahuje do nějakého... Mm -hmm. obecně to bývá problém, no. Um, je taky rozdíl, jestli vlastně tě ten partner takhle zrovna poznává, třeba začneš s někým randit a už děláš ty masáže, mm -hmm. anebo jako jestli jste spolu pět let a najednou řekneš, že já bych chtěla dělat masáže. Jo. No. no jasný, je... Tak tam určitě bude nějaký rozdíl. Ale obecně jako je to problém, hodně se na to vyptávají nebo jsou takový nejistý ohledně potom toho, co se tam děje a tak. A často, často to ale jsou lidi, kteří sami s tím nemají třeba zkušenost. Nikdy na tom nebyli, nebo, nebo byli a bylo to úplně jako jiný. Nebo bylo to spíš eroticky nebo něco takového. Mm -hmm. Že jsou takový nedůvěřiví. A nebo se to dotýká i jejich nějaký třeba žádlivosti, nedůvěřivosti. Ale já to úplně jako naprosto chápu, protože v hlavě ti běží ledacos a někomu už může vadit jenom to, že se dívá na to, že třeba ona je tam, nahá třeba nahoře bez. Jo. No jasný, že to vůbec není o tom, jestli tam jo. někomu vyhoní, ale že tam vůbec jako Můžem, je že tam tak. je, je tam s ním, objímá ho, dotýká jo. se ho, vlastně dělá tom, dobře to, někomu jinému, i když je to, je to práce. Jo. Že tam je, vždycky let mi je, tam je to jako tenký led. Je to tenký led, no a já to chápu a respektuji, že takhle to vlastně někdo jako má a vnímá. Nemyslím si, že je to špatně nebo dobře prostě. Mm -hmm je to nějaká jeho hranice a představa o tom, jak by ten vztah třeba, co, by ten druhý měl třeba dělat. Jo? A většina masérek, třeba kdy, s kterými ty teďka pracuješ, tak jsou jako spíš, spíš zadaný nebo spíš nezadaný, že mají muže, nemají muže? Uh, je to takový, jako bych řekla, nechci říkat úplně půl na půl, ale nějak se tomu tomu blíží, jakože je to různý. No? A řešíš že to právě tady to téma s nimi občas, jakože, že, oni přichází s tímhle a... Uh, moc, moc jako vlastně o tom dneska už tak nepovídáme, jako třeba Dřív, nevím proč ani, ale mm -hmm. dřív říkali holky, že jako, když randili, tak vlastně, že to těm klukům vadilo a tak. Mm -hmm. Ale uh, dneska už je to spíš jako takový, že, že si myslím, že možná, jak jsme starší, tak vlastně jako hledáme spíš už netka vážnější vztah a už tam řešíme trošku jiné věci, anebo už tam tolik nerandíme, ale vlastně jako, nebo už to tam prezentujeme, jako, nebo, no, ještě... Nějaký, jako rozum, že tam hraje roli v tom, že už jako... No, Možná jsou tam jiné preference a tak, no. no jo, jo, Bě, protože je, přece jenom vlastně. jako furt asi holka, která dělá tantrickou masáž, tak automaticky není jako coura, že jo, která tam vyprcává s borcema, no. že jo. No. Jako je tam nějaká asi tát, asi, asi naprosto individuální mm -hmm. a subjektivní, jako jak to ty dva asi vyhodnotí, no. A mám tam i manželé, který dělají spolu vlastně masáže, oba dva jsou maséři. No, takže tak ty to asi, mají úplně. asi ideální stav, že? No jasně, a i spolu dělají masáže, párový masáže, i kurzy, takže to mm -hmm. je úplně ideální. Kolik pod sebou máš jako takových lidí, který. Mm -hmm. V tuto chvíli je šest a rozšiřuju teďka tým na. No sedm vlastně už. Mm -hmm. A teďka rozšiřuju tým o dalších pár lidí. A to je jenom tady v Praze? Jo, já působím Fungujete? jenom v Praze. Jenom v Praze. No, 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 no. No. Já jenom pro lidi, kdybyste někdo, podle mě to tady jste to prodala všem, kteří to sledujou, <laughs> protože některé jako části z tohohle rozhovoru si myslím nabidou velkých jako dosahů. tak možná... jestli půjdou, tak ať mi pak řeknou feedback, jestli ty maserky pracují, jak mají. Chý, oni budou, oni chtít k tobě, ale že <laughs> jo. ale já už nemasíruju. No právě, no, právě to. <laughs> uh, já, já, už nemasíruju, ale mám tam maserky, které se učili přímo u mě a jako snažím se, aby všichni pracovali stejně kvalitně. ale like jako hmm. každý má svůj styl a dělá to jinak a neznamená to, že já jsem ta nejlepší vůbec prostě. A kdy jsi s tím skončila? <laughs> Roka půl to je, minulý rok v letnu nějak. Uh -huh. hmm. Byl u tebe Robin na masáži? <laughs> ne, ne. A já ani známý jako nebral. Hmm. No, právě to je přesně ono, jako co kdyby přišel přišel prostě kámoš, nebo kámoš kámoše, víš, jako kde je ta, kde, kde, kde už je to dostatečně jako daleko v tom, že si řekneš, jo, je to klient, jako beru ho, víš? Jako, že... vlastně. Já třeba vůbec jako známý jsem nebrala, já jsem to zkusila jako párkrát a vlastně jsem zjistila, že vůbec to není jako dobrý. Jak to? Ani pro jednoho z byli jsme jako nervózní, necítili jsme se dobře, nebo jsme se chytali během toho, nebo jsme si chtěli povídat vlastně. A mm -hmm. vůbec to nemělo tu atmosféru, kterou to mít mělo. A já jsem si jako, pro mě to byl takový divný feel, jako masírovat tady intimně někoho, znám. Já jsem se no, jenom nemohla uvolnit a byla jsem taková jako odtažitá, taková cizí. A říkala jsem si to, aby to nenarušilo naše třeba přátelství, nebo náš nějaký vztah, mm -hmm. ty vazby, které tam jsou. Zajímavé, jak tady to docela jako právě přesahuje. No. že tady ty věci jako do toho, že. Někdy asi každému se stalo třeba, že byl... Teď to jako trošku eh, dám do jiné roviny, ale že si s někým byla třeba si se s někým pokoušel o nějaký romantický jako, jako kontakt, stáh a, a randičko a to takhle, najednou se z těch dvou lidí stali jako tak dobrý kamarádi, že potom to třeba nějaký ten intimní akt jako úplně jako narušil. Mně se to stalo jakoby taky v životě a že jsme pak, asi dvakrát možná se mi to stalo, že jsme začali být jako spíš takový jako Spíš hodně velký jako friendship a pak se to teda, pak se to stalo nějaký ten akt sexuální a řekli jsme si, hej, to je v, v hajzlu, jakože, to jsme to úplně posrali, jakože, to, Aha, to, a už to se neviděli jako. Ne. Hmm. No právě Myslím, jsi... že v tom jednom případě už jsme se nikdy, ne, nikdy neviděli. No, a toho jsem se právě bála u té masáže tak. Mm. no. To je velice podobný. A ten druhý tam je to v pohodě, tam jsme vlastně asi do, do dneška, jako by kamarádi a je to v pohodě, protože to, jo. jsme se od toho dokázali jako dospělé jako má oprostit, ale vlastně, ano. že... Hmm, to je... to za hlavu. Prostě. Stalo se to někdy tohle tobě? Jako tobě osobně? Já vím, že jsi říkala, že nechceš mluvit o osobních jako jako věcech, ale... Já si, tak je to pořád tak i svým způsobem pracovní, ale yeah. uh, já si teď nevybavu konkrétní případ, ale já myslím, jako, že něco tam v hlavě mám, že třeba před pěti lety, no, že to tak daleko prostě, že úplně jako... Už se mi to plete. Mm -hmm. Těch lidí bylo zdražně no, moc, vlastně jako klientů pět. Pod klientek. rukama tolik Takže <laughs> si... <laughs> ne, já, to, hele, já to teďka vůbec nemyslím jako špatně, my se to teďka bavíme jako na určitý na určitém levelu, takže prostě péra, kundy, prostě to tady bude lítat. <laughs> jakože... takže mi to už tak promiň, nemyslím to nějak jako Jo, je špatně, to tvojí styl mluvit, takže v pohodě. Uh, já si nevybavuju jako někoho konkrétně, ale mysl... nebo vím o tom, že prostě s některýma lidma mě to úplně jako zničilo nějakým způsobem náš vztah, nebo, nebo celou, celou i tu masáž prostě nešlo mm -hmm. to, nefungovalo to tam, Ty jsi přinesla nějaký tady, nějaký pomůcky, který tady máš. <laughs> Jak je, je čas, já si vidím. Což jo? No pokud, pokud k tomu teda nemáme co doplnit už, ty tam tři jako takový, myslím, že jsme ji rozebrali víc než, víc než dost. Tak jednu po druhým. Jo, no no určitě, určitě. Abych to, abych to všechno hnedka co nevytáhnul. Co to tady máme? <laughs> Hele, schválně jestli víš, je jak se to správně kudna. jmenuje. A jak se to správně jmenuje? Tak je to, tak jako je to, může to být vagína, vulva. A víš rozdíl mezi vulvou a vagínou, nebo ne? Tive, to bude mega drapný. Dobře, řeknu tak špatně, to jakože... radši ne, to neříkaj. Já tě z toho dostanu. Uh, vulva je to, co je zvenku. A to každý říká, jako, nebo říkali jsme to všichni asi špatně, že to je vagína, ale není. Jo. Vagína je uvnitř. Tak my říkáme v, o tom celku, že to je vagína prostě. No, jako, že o tom celku, no ale to co třechno, není, co tam protože je, to je jasný, jenom tady jasný, jasný, vchod. Jasný. Jo, jo. Jo. Je děloha, že, jo, jo. A dál je děloha, takže do, dobře. jako to, tam je víc, to není jenom vagína. Ale je to, je to častá chyba, to je jako kdybychom penisu říkali prostě vadata. Hm? Jo. Víš co? Pardon, prostě... omlouvám se. se, Ale to, to jsme dlouho, já jsem to taky nevěděla <laughs> dlouho, protože všude se psalo vždycky vagína. Ale ty má, to má člověk má pocit, že vlastně, no přesně, že to, no? že to vlastně označujeme všechno jedním jako slovem, přesně. ale vlastně to je víc a jako... až teďka pár let se to jako používá, jako by, bych řekla nějak jako víc. <laughs> takže to je vulva a uvnitř jako je vagína. Proto já rozděluji třeba, je masáž na vulvu, to je zvenku, zvenku. a masáž vagíny je uvnitř. To nejde jako jinak. Jo. Jo? No, takže tak. A na tomhle já třeba ukazuju různé ty techniky a tak. Mám co, to co? hezky ušetět, i vevnitř je otvor. Jo? <laughs> Podívej, je to jako fakt jako vidím, tady jo, je, je hezky že... jako vidět ten klitoris, ta čepička toho klitorisu. Co, co nám na tom můžeš jako ukázat? Když bych, když bych se tě zeptal teda, tebe jako profesionální tantristky, <laughs> uh, ženy, která by měla vědět, jak to správně uchopit a jak to správně dělat, tak co, co se na tom dá jako teďka vysvětlit úplně nejlíp, jakože podle mě lidi i psali, já jsem psal na, na Instagram podcastu jako nějaký, ať lidi dají otázky právě, no, tak já, já se tam podívám, jsem jestli tam něco takového bude, ale mě by osobně teda zajímalo, když už když už tě tady má, mám, máme tady takovýhle krásný nástroj, <laughs> nebo takovýhle krásný <laughs> pomůcku, pomůcku uh -huh. tak jak teda nejlíp udělat holku? Jaký nejlíp udělat dobře? Já ti návod nedám, protože to není jako, že takhle se dělá každá dobře, holka. Je nějaký, je nějaký pattern, který ho jako asi lze držet, který by měl vést pravděpodobně nějakému uspokojení, předpokládám. No to, co ti řeknu, se ti nebude líbit, protože často právě lidi hledají, že já jim řeknu úplně něco. No to mi řekni, to musíš vědět, to kouzelný, kouzelnou radu Přesný, a s tím já budu jak prostě tam Jak tam točit tím jazykem. Ale... <laughs> Přesně tak, to, jako, až si to nevíš, tak nejsi profík. <laughs> Uh, prosím vás, zeptejte se na to své partnerky, jestli preferuje pomalost nebo rychlý i třeba jako nějaký um, rychlý rozjezd nebo spíš pomalý. Mm -hmm. Tejte se a komunikujte, jak to má ona, protože já to nevím, jak to má ona. Jo, jako Každá moje klientka byla úplně jiná a já jsem se jí na to prostě normálně ptala. Ale je jasně, že o tom neumíme mluvit, takže to je věc mm -hmm. druhá. Takže všímavost, zvědavost, to je asi to nejdůležitější, co bych řekla všímavost a zvědavost a nesrovnávání s tím, jak jsem to měl dřív, jak to měli A Prostě být nebát se to zeptat a nebát se to i říct. Co? Normálně, mluvte o tom úplně normálně, jako hmm. kdykoliv, buď v posteli nebo i mimo postel. Každému to vyhovuje jinak. Prostě se fakt dát, jak to vlastně preferuješ. já nevím, já, mě to strašně zajímá, protože já chci bejt pro tebe jako fakt dobrý milanec. Mě to zajímá, jak to máš, nebo... A když to nevíš, můžeme na to spolu prostě přijít. Hmm. Jo. A ona třeba řekne, víš, já jsem to zažila vždycky jenom jako jedním stylem, takže já vlastně nevím. Tak na to přijdeme spolu, zkusíme nějaké nové techniky. Hmm. jo. A Takže to je vlastně jako takový ten návod, který prostě hledat to, jak to ten člověk má a být všímavý. A, mm -hmm. může, a potom, když už víte, že je otevřená těm různým technikám, tak prostě můžete se inspirovat těma technikama a místo toho, že jdete hnedka dovnitř, <laughs> tak <laughs> doporučuju <laughs> použít uh, lubrikační gel nebo nějaký olejček, uh -huh. vždycky než půjdete vůbec jako dovnitř, tak si fakt namazat. To je úplně jiný. Jakože ale ani na masáž penisu. To prostě jak to najednou klouže jako než na sucho, to, to, je, úplně něco jiného. No jasně, tak hlavně to není potom, není ne, to ne, příjemný, že jo, když to no, prostě dře. No, přesně, a... přesně, ale spoustu lidí s tím má problém, prostě říkají, my to nepoužíváme, my ten problém nemáme. Jo, <laughs> Říkám, to, není jenom na problém prostě, tak jako ty, než půjdeš dovnitř, tak ona musí se jako venku, ne, zvlhnout taky. A tvůj penis tam jde jako na sucho, nebo no, já to nechápu. Tak proto říkám, nebojte se na tu masáž použít prostě olejček, no jako si klidně nahřejte i ruce. A začněte třeba jenom tím, že prvně tu ruku jenom jako, se nějak navnadili třeba, hladí někde na těle, že jo, asi to není jako já, ahoj, miláčku. A... a <laughs> no tak to asi nebude <laughs> <opět>. <laughs> pro někoho to asi bude fajn, ale ne pro každý. A stačí jenom se začátku prostě přiložit jenom tu tep jako teplou ruku od toho oleje a jenom nahřát vlastně tu vulvu. A druhou rukou třeba už můžu se dotýkat zase někde jinde. Nemusím vůbec nikam nespěchat. To dělá tak. asi velký rozdíl, co? Jakoby v tý, může udělat velký rozdíl jakoby v té vášně, v tom, jak se ten člověk jako jo? cítí, protože jo. těch jako erotogenních zón bodů je jako ranec. No to že? jo, teda. A to objevíš ještě spoustu třeba nových, nebo se ti i mění. Průběhu A životách. jaký je třeba ten, jako, co lidi by vůbec netušili, že může být jejich jako erotogenní zóna? Uh -huh, uh -huh. Hele, třeba loket, nebo tady, loket? Nebo tady naopak. Jo, No na neboží, sobě to neboží, často neboží, nejde, no, poznat, jo. Na, na to sobě nebo. to samozřejmě úplně neaktivuju. <laughs> Většinou musí někdo jiný. A, tak třeba takovýhle jako fakt divný místa, kam normálně si nešaháme, jo. Takže nějaký takové ty, jakoby, ty jamky. A, a je, to, je, to, je, to, tím, že si tam často nešaháme třeba? To, že najednou je to pro nás, hej, to místo existuje na mém těle, víš, jakože... Jo, já, já, myslím, že ono právě, že to jako, jak to nepoužíváme. Dává to ne, smysl, no, jako, to, taky, Přesně, přesně, no uši hodně bývají, ale třeba jako, že i, že si je vezmeš jako do úst třeba. Jako takhle ten lalůček, nebo tam dýcháš do toho ucha. Uh -huh. A třeba žádným jazykem jako přejedeš. takže i takovéhle věci. No. Ale víš, co musíš tomu mít tu atmosféru. jako nemůže někdo přijít a olíznout ti ucho, a jo, nebo jasně, to, to, jako to jasně. To, jasný, to jasný, nejde, jako, nejde každý no. každým no. A je, je, to, je to podle tebe tak, že ženy, nebo ze svého pohledu to vnímám tak, že ženy potřebují právě většinou pomalejší rozjezd, než hmm. chlapy, který by podle mě velmi rádi měli vždycky jako to, co nejrychleji. Prostě bum, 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 přijdu domů, stánu kalhoty a zdarec. Jo, jo, protože my, my vlastně, než se nám otevře ten sval, ten vaginální sval, ten otvor, tak vlastně mi potřeba se naladit. Mm -hmm. Tím vlastně je to tělo potom připravené případně na tu penetraci, že jo. A my máme erekci taky, a máme erekci, protože máme klitoris. Klitoris je úplně stejně vlastně erektilní, jako je penis. Mm -hmm. uh, ukážu, jak vypadá klitoris, chceš? Víš, jsi to někdy? No teď co jsem o... Čekal jsem, co se stane. Hele, jako jediný, co my vidíme z klitorisu, je vlastně toto, jo? Ale on je, on je úplně... Máme pomůcku? Tak. To je středě tiskárny. Takhle vypadá celý klitoris. My vidíme jenom toto. To nahoře. Jo, jo, ale vlastně on je v těle schovaný, takže my máme úplně minimální procento k dispozici, ho přímo jako... Takže je to o tom prostě ten může. pohyb dělat jako na větší ploše teda, tím pádem. Na cokoliv tam v tomhle místě teda. E, Jestli ty to chápu myslíš, správně. Čtáš, no. No, pokud teda ven kouká jenom to, to jedno, tím pádem... To, to, ten zbytek musí být taky jakoby citlivý, že jo? No ale to už se dotýkáme přes stěny. Vlastně my se ho, my, my se ho můžeme dotknout přímo, jenom opravdu tady. Mm -hmm. A tam je vlastně taková předkoška, stejně jo. jako u toho penisu. A když ho vlastně odhrneme, tak tam je úplně čistý ten klitoris. Jako fakt stoprocentně jako citlivý. Mm. A, ale vevnitř vlastně je schovaný. My se k němu už jakoby napřímo nedostaneme, ale dostaneme se přes ně jenom skrz jako vnitřní dotyky přes ty stěny, protože on je uvnitř a vlastně jde okolo toho otvoru. Mm -hmm. Jo, jde okolo. Tak jo, většina lidí se stimuluje, že jo, takhle. Jo? Jo. Tak. Tady <laughs> <laughs> je prostě dobrý den vtipný, ty vole, je dobrý vtipný tady hodit ty vole hadrový péro. Teď už na to, až to budeš dělat, tak když že ježíš Maria, takhle, to je vtipný, bojíš jsem <laughs> toho kejtala, už ti to nikdy nepřijde jako dřív. <laughs> cannot be unseen. To už nemůžu nikdy nevidět, tohle to. Jo, teď už si no, dobře, vždycky tak... vybavíš, jak já to ukazuju. Promiň mi to, bro, jo? Teďka to je jenom pro demonstraci tady. To bude dobrý. <líž> tak co si na to můžeme ukázat? tak zkuste třeba jenom někdy otočit takhle tu ruku. Při backend dát. Už to bude hnedka jako jinak cítit. A jako sám sobě. Jo, sám sobě. Jakože do backendu, jo? No jasný. OK. Zbytně vy to, no jen se znáš. Že... <líž> <líž> ty vole, už já to dělám pro vás, jo? Ne, že se mi budete smát, vole, já to dělám fakt pro vás, ty vole. Ahoží a holky samozřejmě. Jo, nebo samozřejmě i partner, partnerky, partneři to na vás můžou dělat, to je jedno, ale zkuste si to i na sobě. Jako většina žen masturbuje tím, že se zvenku dráždí. Jo, jo to jako fakt drtivá většina masturbuje zvenku, anebo v obojí naraz. Mm -hmm. Ale málo která jenom jako prstama uvnitř, jak vidíme v pornu. No, to, to je takový mítus i docela, že? Je. že jako to je vlastně... Tam se, no, v některých těch jako filmech pro dospělé se to dělá jako že tam jsou úplně no. jako nesmysly, že pak pak použila v reálu, tak tě, <laughs> tě <kopne. laughs> tak dostaneš hajky. No, přesně, jako, no. přesně, přesně, přesně. Takže, a bych abych třeba řekla nějakou techniku, tak když jste teda přiložili do ruku, mm -hmm. tak potom jako můžete pomalu zatím jenom si hrát s těma piskama, protože i ty pisky mají zase nějaký nervový zakončení a vůbec jim nevěnujeme pozornost. My vlastně jdeme až dovnitř, tam je nejmenší prostě citlivost. Jo. To je možná taky, taky mýtus, který si bude spousta lidí myslet, že vlastně je nutný na všechny že jo? Dovnitř, že jo? No jasně.